Krásný dobrý den, přátelé. Tématem dnešní hodiny, nebo tématem dnešního videa je Spinoza. Baruch Spinoza, neboli Benedikt Spinoza. Jedná se o stejnou osobu. Je to skutečně nejvýznamnější holandský myslitel. Pro jeho myšlení, velmi svobodné a velmi hluboké, ho prokléla židovská obec a pronásledoval ho posměch ze všech stran. Nicméně chud, slab a nemocen, cítil se vnitřně být duchovně svobodný. Při své těžké práci, broušení skla, napsal své vynikající dílo, stěžejní, Etika, nebo úplný název je Etika vyložena způsobem užívaným v geometrii. Mimochodem, když my vlastně vytváříme takové škatulky, takové kategorie, tak vlastně třeba, když jsme měli třeba empirismus, tak jsme tam dávali dohromady třeba Davida Huma, Thomase Hobbese, Berkeleyho, Johna Locke a tak dále. Ale když se bavíme o racionalismu, tak skutečně máme, řekněme, takovou triádu nejvýznamnějších představitelů racionalismu. A to právě, jimiž jsou tedy René Descartes, tedy jaksi jinými slovy Mr. Cartesius, Leibniz, no a právě také Baruch Spinoza. Vlastně jde o to, že Descartes v podstatě Spinozu inspiroval. Descartes přichází vlastně se svým pojetím, řekněme, tří substancí. Jedna je tedy nestvořená, protože je to Bůh, a pak máme tu druhou stvořenou, a ta se zase dělí na substanci duchovní a substanci hmotnou. Leibniz, jak je známo, ten jde dál a předpokládá prostě téměř možná nekonečné množství různých substancí, které nazývá monádami. A Baruch Spinoza všechno jakoby zjednodušuje, protože Baruch Spinoza předpokládá existenci pouze jedné jediné substance. A tou je Bůh. Jde o to, že máme tady všude, řekl bych, velké nedorozumění. Baruch Spinoza je pokládán v podstatě za panteistu. Dokonce já jsem psal jeden test kdysi dávno a vlastně tam musíme počítat s tím, že i ty testy sestavují lidé, kteří třeba nemusí tomu dokonale rozumět. Ale ten test, když opravují oni nebo program, který oni vlastně naprogramovali, no tak prostě neví, že jo, ten program neví, že to není třeba chybná odpověď. Prostě pro ten program je správná odpověď třeba A. No a všeobecně se má za to, a to vidím i v různých příručkách, typu odmaturuj a tak, že Baruch Spinoza je právě považován za panteistu. Ale no a právě já, když jsem psal ten test, tak jsem věděl, že prostě tato odpověď, nebo že správná odpověď bude asi právě ten panteismus v případě toho Barucha Spinozy. Jako správná odpověď z hlediska zadavatele testu. Jo? Takže já jsem ji samozřejmě zakroužkoval, jak si řekl jsem to, nebo zakroužkoval jsem to, co chtěl zadavatel, nicméně já jsem věděl, že samotný Baruch Spinoza by s tím vůbec nesouhlasil.
protože on sám vlastně říká tak, že mimo Boha nemůže nic existovat a ani nemůže být nic myšleno. Tady skutečně Baruch Spinoza vychází ze svých židovských kořenů, z té v podstatě židovské představy o Bohu jakožto příčiny všech příčin. V podstatě, když se podíváme na Boží jméno, jak si v tom starém zákoně, v té hebrejské podobě, tak vlastně máme ten tetragram JHWH, že jo, což vlastně máme tam ty konzonanty, tedy souhlásky, ale nemáme tam ty vokály, tedy samohlásky. Takže nevíme, jak se to, že jo, vyslovovalo, respektive vyslovovalo se Adonai, což je vždycky bylo jako náhradní slovo, které znamená hospodin a jehož ekvivalentem řeckým je Kyrios. Jo? Ale prostě Židé báli se to jméno vyslovit nějak, řekněme, nedůstojným způsobem, tak raději ho nevyslovovali vůbec a když viděli to boží jméno, tedy ten tetragram, tak v podstatě místo něj říkali Adonai. No a třeba svědkové Jehovovi v podstatě to spojili a v podstatě ty samohlásky z toho Adonai dopsali mezi ty souhlásky JHWH a vzniklo jim Jehova, že jo? Což je ale jedna z variant v podstatě. Těch kombinací může být víc. No a právě když se podíváme na ten tetragram, tak v podstatě on připomíná jakoby třetí osobu minulého času od slovesa být. Což v podstatě ukazuje na to, že ten Bůh je příčinou i toho bytí samotného. On vlastně je a on také to bytí podmiňuje. On je v podstatě jediný, který skutečně je. On je ten jediný jsoucí. Jo, on řecky. Od toho je vlastně to slovo ontologie, že jo. No, a ten Bůh je jako skutečně jediný jsoucí. On je jediný, který je. On je jediný, který jaksi existuje. A všechno ostatní může být pouze v něm. Nebo vlastně všechno ostatní může být pouze jako, řekněme, důsledkem jeho důsledkem. Jo? On je jakožto příčina všech příčin. A proto samozřejmě, že ačkoliv jako předpokládáme cokoliv, cokoliv prostě, tak ten Bůh to vždycky přesahuje. Jo? Třeba dokážeme si představit vesmír, tak Bůh je stejně víc, protože ten vesmír z něho vychází. Dokážeme si představit milion vesmíru, tak stejně ten Bůh je více, protože ty vesmíry všechny z něho vycházejí, takže oni jsou jakoby v něm. Proto často to stanovisko Barucha Spinozy je označováno jako spíše panenteismus, tedy panenteo. Jo? Panteismus je spojením řeckých slovíček pan, tedy jako veškerý, každý, a theos, tedy Bůh. No, že všechno je Bůh, že Bůh je veškerenstvo, ale panenteismus spíše předpokládá, že všechno je v Bohu. Jo? Navíc skutečně ta, řekněme, hebrejská představa o stvořiteli a stvoření u Spinozy skutečně figuruje i na jiných místech, že jsou známy ty jeho dopisy, ale i třeba hojné citáty z jeho etiky, když on vlastně rozlišuje přece v té jedné substanci, kterou předpokládá, že je pouze jedna jediná substance, že jo, a to je Bůh a v něm je vlastně vše. A on vlastně říká, že prostě svět není nic jiného, než jak Bůh existuje a člověk není nic jiného, jak Bůh myslí, tak přece Spinoza rozlišuje přírodu, řekněme, tvořící, natura naturans, a přírodu stvořenou, tvořenou,
natura naturata. Takže v podstatě ono je jakoby všechno v tom Bohu, ale v podstatě z něho vychází. Bůh je stále příčinou všech příčin. V podstatě my jsme v něm a jsme podřízení prostě nutnosti. Jo? My jsme jako ten kámen, který vržený do vzduchu, který si myslí, že svobodně padá. No a když vlastně všechno je podřízeno té kauzální nutnosti, tedy jak se všechno je jaksi předurčeno a dopředu dáno, tak v čem spočívá teda jaksi ta etika, ten ctnostný život? No Baruch Spinoza říká, no přece právě v přitakávání té přirozené nutnosti. Jo? V podstatě svoboda je poznaná nutnost. Jo? My to známe spíše od Hegla, ale právě Spinoza to pronáší ještě jako vlastně u Spinozy se to v podstatě rodí. Jo? Že jako v podstatě tomu ději, té kauzální nutnosti přitakáváte, souhlasíte s tím, nebo v podstatě podřizujete se tomu. No a vlastně to vše Spinozovi pomohlo vlastně přežít v jeho těžkém životě, jak jsem řekl, broušení skla, respektive čoček, a snad vyráběl i mikroskopy a dalekohledy, což mu taky přineslo takovou pověst, jako ne menší než ty jeho myšlenky. A jeho úsporný styl je skutečně náročný na četbu. Jak říkám, kolují, nebo prostě strašně moc se to zjednodušuje a on je považován vlastně za takového panteistu. Jak říkám, nejspíše ve všech těch otázkách a snad i v rámci SCIO prostě jako budou, pokud ty otázky budou, tak nejspíše jako za správnou odpověď bude považováno to, že Spinoza je vlastně panteista. Ale, jak říkám, není tomu tak, protože on rozlišuje mezi podstatou tvořící a podstatou tvořenou a vlastně sám přece i v jiných místech říká, že když si někdo myslí, že já chci dokázat totožnost Boha a přírody ve smyslu nějaké hmoty nebo něčeho tělesného, tak se hluboce mýlí. Jo? Prostě Baruch Spinoza chtěl říct, že jako ten Bůh je prostě jako ta, ten, i ten prostor, je prostě mimo něho nemůže nic být. Jako jo, když on je prostě všechno ve všem, tak najednou dává, jo, jako potom křesťanská mysl to adoptuje a velmi významný myslitel křesťanský už ve 20. století Georgij Florovský, představitel pařížské školy, říká, že Bůh, jak se jísá všechno ve všem, najednou dává možnost vzniknout něčemu, co není on. Jo. Ale ten Baruch Spinoza chce zdůraznit, že to je právě stále v tom Bohu, jo? Že on je přece všude přítomen jako stvořitel. Takže i on vlastně předpokládá určitý rozdíl, určité rozlišení mezi tím stvořitelem a stvořením. Zároveň vlastně jakožto argument pro jeho panteismus se uvádí to, že Spinoza je jakožto takový prostě svérázný čtenář Bible, tak on vlastně bojuje stejně jako svého času třeba Xenofanes v Řecku proti antropomorfním představám o Bohu. Jo? Ale tím nechce nějak jako popřít třeba nebo upřít Bohu osobní povahu. On říká, že prostě kdyby třeba trojúhelník mohl mluvit, nebo kruh, jo, tak by řekl, že Bůh je prostě trojúhelníkový, jo. Kruh by řekl, že prostě Bůh je kruhový a tak dál a tak dál. Jo, čili Spinoza tady, když to dělá, tak prostě chce zamezit těmhletěm tomu ohraničení Boha, jo. Vlastně zase, ale že jo, v prvních, jako hned v prvních, jak si hned v první knize Bible se píše, že člověk byl stvořen
dle božího obrazu. To je otázka, jak to chápat, jestli jako schopnost rozumového poznání, nebo to platí pro všechno, včetně těla. To už je otázka jiná. No prostě Spinoza právě jako to dělá ne proto, že by tomu bohu chtěl upřít tu osobní povahu, ale právě proto, aby zamezil redukci boha na něco, co je pouze v našich představách. No, takže vlastně tolik Baruch Spinoza, skutečně, jak říkám, velmi významný jeden z nejvýznamnějších představitelů racionalismu spolu s Descartem, spolu s Leibnizem, a velmi hořký osud prožil. A prostě existuje pouze jedna jediná substance a už v ní máte ty jednotlivé vývoje, jednotlivé mody. Prostě tou substancí je Bůh, vlastně si příroda, ale ne příroda ve smyslu nějaké jaksi v uvozovkách primitivní hmoty nebo něčeho tělesného. Jo? Vlastně všechno z toho vyvěrá, všechno se děje z nějakého důvodu, prostě všechno má nějakou kauzální spojitost a ten Bůh je prostě příčinou všech příčin, včetně sebe sama. Jo. Takže takový nástin Barucha Spinozy, významného holandského myslitele. A Baruch Spinoza a Benedikt Spinoza je jeden a ten týž člověk. Takže takový jednoduchý nástin. Zatím se mějte moc krásně, nashledanou.